Organová hudba lahodiaca uchu na pozdvihnutie ducha. Aj tak by sa dal nazvať hudobný projekt, ktorý v týchto dňoch vzniká pod Tatrami. O tom, ako vyzerá príprava a kde vznikol nápad, sme sa zhovárali priamo s tvorcami. Organová muzika má za sebou bohatú minulosť. Už od stredoveku patrí k liturgii západnej cirkvi a dodnes sebe nesie zvláštne čaro. Myšlienka spopulárniť ju a posunúť na ďalší level skrsla v hlave Gabriela Bisa a na koprodukčný projekt s mestom Poprad si prizval aj duo skúsených hudobníkov, ktorí na orgáne zanútia čokoľvek. Ako Popradčan som stále rozmýšľal o tom, akým spôsobom by bolo dobre odprezentovať nástroje, ktoré v našom meste máme. Ten nápad prišiel práve s tým, že keď máte v ruke CD nosič, tak ten jednoducho nezahodíte, už keď ho máte. A je to dobré médium, ktoré dokáže so sebou niesť ešte ďalšie informácie, vie už vám rozprávať o histórii tých kostolov trebárs. Varhany se považují za takový nástroj, na ktorý ide zahrát všechno. Jo? Tam se dneska je taková moda tam transkribovať i orchestrální věci, takže myslím si, že se to celkem vydařilo. Ta paleta je velmi široká a my spíš čerpáme z těch skladeb, které jsou, řekněme, pro posluchače takové vstřícnější i pro ty posluchače, kteří nemají úplně moc zkušeností s tou vážnou hudbou, takže není to tak úplně závažné, jak by se mohlo zdát. Počas nahrávání tak odzněla tokáta od Johana Sebastiana Bacha, koncert od Georga Friedricha Händla, sonáta Jiřího Strejce, ale i novší věci amerických hudobných skladatelů. A v jednej zo skladieb jsme rozpoznali dokonce aj Mariana Vargu. Je to takový varhaní friendly repertoár, já tomu říkám, ale aby to bylo jako dobře poslouchatelné. My dokonce na žádost z města byla asi ta iniciativa, tak se zařadila skladba Mariana Vargy, homáš na Johana Sebastiana Bacha, což bylo zajímavé a to vám určitě spíš poví táta, jak získával souhlas k tomu, aby to mohl hrát. Ptal jsem se, jestli můžu teda to nahrát, on říkal, jo, klidně, to je v pohodě. A to jsem říkal, a mistře, nějaký noty, jestli... No ty nemám, no ty to, tak co tam mám, hrajte si, co chcete, tak dobře, tak jsem si vytáhl nějaký z YouTube nahrávky, který jsem měl a tak jsem si to naposlouchal zhruba a snažil jsem se to tak nějak transformovat na ty varhany. Je to zábavný, pro mě to byla velká výzva, protože celý život hraju klasiku víceméně a tento žánr, když to obdivuju a sám Marian Varga je můj celoživotní vzor, možná ovlivnil moji dráhu varhanickou, tak to byla velká výzva. Jsem rád, že jsem měl tuto příležitost to tady zařadit do programu. Orgány v kostoloch po celom meste hudobníci dôverne poznajú a keďže patrónom projektu je ich skúsený výrobca, výsledok vraj bude stáť za to. Nemôžete nahrávať na rozladenom nástroji, takže dotiahli sa zase tie nástroje do top stavu. No a teraz už si to rozmente na drobné, či pre farnosť, či pre mesto, či pre ľudí. Každý má z toho osoch. Okrem domácich si tak aj turisti počas leta majú prísť na svoje. Prezentovať mesto Poprad takýmto počinom je totiž pre tvorcov veľká výzva.